Projekt Sporťák vznikl před 5 lety v Uherském Hradišti. Otrokovice město sportu v něm samozřejmě nesmělo chybět. Díky tomu si už 4. rokem mohou děti z mateřských škol zacvičit pod vedením profesionálních trenérů a vyzkoušet si různé druhy sportu. Zde v Otrokovicích mají 6 různých sportů, fotbal, florbal, gymnastický aerobik, házenou, atletiku a tenis. Ta struktura je v podstatě stejná. Jediné, co se mění a z čeho máme velikou radost, že se nám hlásí více a více sportů, takže letos se třeba poprvé zapojila házená, která doteď tady v Otrokovicích nebyla, takže tohle je snad jediná věc, která se na tom mění. Jinak si myslíme, že je to nastavené docela dobře. Paní učitelky, paní ředitelky i děti jsou spokojené a my taky. Během ukázkové hodiny měli možnost rodiče sledovat, jak trenéři a děti pracují a jak děti pohyb baví. Projekt je financován městem Otrokovice, proto jsou hodiny pro předškoláky zdarma. Některé děti se třeba k tomu sportu ani nedostanou i z důvodu toho, že pro rodiče to může být i finančně náročné. Takže tím, že město Otrokovice spolupracuje tady s agenturou Slovácko, tak jsme velice rádi, že jsme byli přizváni v rámci tady té spolupráce jako mateřská škola Otrokovice podílet se na tady tomto sportování, na tom sportě jako všeobecně, protože děti potřebují, si myslím, že hodně, co se týče sportu a nějakých těch lokomočních dovedností, aby nějakým způsobem se rozvíjeli, aby určitě pro ně bylo přínosem. Radnice ročně vynaloží na realizaci projektu přibližně 600 tisíc korun. Sporták navazuje na zdravý pohyb do škol. Obdobný projekt také financovaný městem určený pro žáky otrokovických základních škol. Díky němu sportují děti ve školních družinách pod vedením trenérů už 11 let, a to také zdarma.